Ahoj, já jsem Jirka a poprosili mě, abych vám řekl něco o keraštuku. Keraštuk je vnitřní i venkovní omítková směs a měli bychom být schopni s ní zvládnout zrenovovat nebo dotvořit prakticky jakýkoliv povrch. Samo sebou je důležitá příprava potřebného náčiní, no však uvidíte. Jako první si vezmu ruční váleček, kterým stěnu pořádně napenetruji, aby se měl štuk čeho chytit. Během usychání máme dostatek času na řádné rozmíchání materiálu. Já keraštuk rozmíchám vrtačkou, ale vy ho můžete rozmíchat prakticky čímkoliv. A dostáváme se k samotnému štukování. Pomocí ocelového hladítka rovnoměrně natáhneme 2 až 3 mm silnou vrstvu. Musíme počkat, až nám stěna částečně zaschne, takže další krok je svačina. Teď budeme potřebovat polystyrénové hladítko. Přesvědčíme se, že povrch částečně zaschnul a nelepí. Pomocí hladítka stěnu lehce vyhladíme a nezapomeňme dohladit i rohy. V tuto chvíli můžeme aplikovat druhou vrstvu. Opět nanášíme ocelovým hladítkem, ale tentokrát o něco tenčí vrstvu, maximálně 2 mm. Po zaschnutí druhé vrstvy si nejlépe pomůžeme ručním halogenem, který nám pomocí stínů ukáže zbylé nerovnosti. Stěnu poté navlhčíme a pomocí filcového hladítka řádně roztočíme. Světlem si průběžně kontrolujeme nerovnosti a finální vyhlazení provádíme hladítkem s mořskou houbou. Tady je to fajn, ale pozor, tady máme ještě nerovnosti. Stačí trocha vody a pár tahů navíc. Vidíte? Čistá práce. Už to začíná vypadat k světu, ale pořád nemáme hotovo. Teď se postaráme o rohy. Pomocí zednické lžíce roh prořízneme a štětkou navlhčíme. Akrylovým tmelem roh vyspárujeme a vyhladíme. Teď už nám stěnu zbývá jen očistit jakýmkoliv košťátkem. Keraštuk, štuková omítka, vnitřní stěrková směs pro okamžité použití.